Po dlouhém týdnu, kdy ani káva už nezvládala bojovat s šedí všedních dnů, se Anna konečně cítila, jak jí život znovu pulzuje pod kůží. Vracela se z brigády v malém pneuzervisu v rodném městečku Třebíč, když zabočila na náměstí, kde se v létě schází mládež, seniori a všichni ti, kdo nemají kam spěchat. Zastavila svůj černý motocykl Java s červenými pruhy přímo u dřevěné lavičky pod Javorem její hrdost. Přestože stará mašina, reagovala na každý pohyb jako živá. Svlékla tmavě modrou přilbu z grafity a rozčepířila vlasy, aby jí padaly na ramena. Nechtěla je svazovat, chtěla cítit vítr na kůži. Na sobě měla černou koženou bundu, těsné džíny a tenisky s červenou podrážkou, drsný vzhled, který však skrýval něžnou dívku. Líbilo se jí, jak ji muži staršího věku pozorují s mírným úsměvem a respektem. Všimla si toho, když se zpoza stánku z Nanuky objevil on Martin, bývalý spolužák, co trochu přibral, ale stále měl ten pohled, který jí vždy rozproudil krev v žilách. Martin měl rozepnutou džínovou bundu, pod ní pruhované tričko a roztrhané kalhoty, jako by právě vylezl z koncertu undergroundové kapely. Kráčel pomalu s neochvějnou jistotou, kterou nelze předstírat. Ahoj, motorkářko, pozdravil jí s úsměvem. Nasedneš se starým kámošem. Anna se zasmála a naklonila se k němu blíž. Jestli se nebojíš rychlosti a mojí přilby, mrkla a vytáhla náhradní z kufru. Martin si ji nasadil, ale začala komedie, jeho kudrnaté vlasy uvízly mezi polstrováním a plastem. Zafuněl a jeho obličej připomínal uraženého kocoura. To není přilba, to je past. Jsem moc chlupatý pro tvůj svět, zlobil se. Anna se smála tak, že se musela opřít o kufr, aby nespadla. Pomohla mu s vlasy a když se jejich pohledy setkaly, stuhly. Napětí mezi nimi bylo jako elektrický náboj v zimě, nehrubé, nevtíravé, ale silné. Nakonec přilbu vyměnila za svou růžovou s třpitkami. Martin se zamračil, vážně. To je přece glamour. Buď jedeš s ostudou, nebo zůstaneš tady s neposlušnou hřívou, podal jí helmu zpět a na překvapení obou seděla perfektně, byla roztomile fetišistická kombinace jeho drsného vzhledu a růžové lesklé helmy. Teď si můj oficiální podřízený. Drž se, nebo tě vyhodím, usmála se Anna a nasedla dopředu. Cítila, jak její pas lehce obejmou Martinovi ruce, nejisté, ale skutečné. Když vyjeli na silnici, přidala na rychlosti, aby to pořádně pocítil. Vítr jí rozfoukával vlasy, Martin se opřel těsněji. Teplo mezi lopatkami rostlo, ale nebyl to chlad, co ji mrazilo. Jakoby s tímhle strojem patřila k sobě, zařval přes vítr. A ty jsi jako stvořená zářit v růžové, zasmála se a on se zasmál s ní. Odbočili na starou lesní cestu k polozapomenuté pláži u rybníka. Voda se blištěla skrz listí a vzduch voněl mátou a pryskyřicí. U lavice sklad zastavila, sundala přilbu a protřepala vlasy. Martin se snažil sundat růžovou přilbu, ale vlasy mu vyčuhovaly jako rozcuchaný pampeliškový chmýr. Teď vypadáš jako rocková hvězda po turné, zasmála se Anna. Martin se usmál a přistoupil blíž. Jejich ruce se náhodou dotkly a ona nevytáhla svou. Srdce jí začalo bušit rychleji. Víš, ano, pořád přemýšlím, možná jsem tě tenkrát na maturák nepozval z nějakého důvodu, začal, ale ona mu prstem přiložila na rty, nemluv, jen buď tady a teď. Seděli u vody, vítr jí čechral vlasy a on tiše vzal pramen za ucho. Ten dotek byl tak intimní, jako by smazal všechny hranice mezi nimi. Nepřistoupil dál, ale nebylo to třeba. Vzduch byl plný nevyřčených slov a touhy. Za pár dní Martin přestal psát žádné zprávy, žádné lajky, ani výmluvy. Anna se bála, že jejich večer u rybníka byl jen náhodou, krásným zábleskem. Pak přišla zpráva. Jsi dneska volná? Mám nápad. Tečka, jasně, pokud to není únos. Tečka, horší.
Dobrodružství. Pozval ji do staré vesnice nedaleko Žďáru nad Sázavou, kde jeho teta měla chalupu. Cesta byla dlouhá, ale večer sliboval něco neobyčejného. Anna se přestrojila krátká khaky sukně, silonky do půly stehen, těžké boty na platformě, světlejší svetr s odhaleným ramenem a krátká bunda. Přilbu ladila k podrážce bot. Když přijela, slunce se právě sklánělo za obzor, malovalo oblohu zlatem. Dům vypadal jako z filmu, ošuntělá veranda, houpačka a spousta vinné révy. Martin vyšel naproti s 2 hrnky kaka v tričku a teplácích, v ruce držel růžovou přilbu. Fakt ji pořád máš, zasmála se Anna. Je můj talisman. A s tebou mi přináší štěstí, řekl a zavedl ji na zahradu, kde stál vyčištěný motocykl jeho dědy, celý v chromu a lesklý jako na výstavě. Dneska jedeme na něm. Ty pilot, já spolujezdec, jasně, přikývla a srdce jí bylo jako motor. Vyjeli po polních cestách, prach stoupal za nimi, hvězdy začínaly vykukovat. Martinovy ruce už nebyly nejisté, pevně ji objali v pase. Šeptal jí do ucha a prsty se někdy dotkly o kousek pod sukní. Hra na hraně, ale ne přes čáru. Zastavili na bývalé pionýrské základně zarostlá plocha s betonovými sloupy, kde byla ticho takové, že bylo slyšet šelest suchého listí. Posadili se na deku, kterou přinesl z domu. Anna sundala přilbu a uhladila si vlasy. Martin ji dlouho pozoroval. Uvědomuješ si, jak vypadáš? Sukně, boty, vlasy rozcuchané, jako bys vypadla z mých fantazií, řekl tiše. Lehce jí přehodil bundu přes ramena, jeho vůně tabáku a dřeva byla intimní a svůdná. Jako bys to všechno vybral, abys mě rozptýlila, zašeptala. A ty si přijela, aby se to stalo, odpověděl. Ticho bylo husté a těžké. Přistoupil blíž, aniž by se jí dotkl, jen velmi jemně pohladil tvář a pak lehce polkl rty. Nebylo to políbení, ale výzva zkoušel, kam až může zajít. Anna zachytila jeho zápěstí a zadržela ho. Jestli mě teď políbíš, všechno se změní. A jestli ne, budu litovat, přikývla. Martin se přiblížil, nadechl se její vůně, ale zastavil se. Radši to udělám, až budeš 100% připravená. Strávili tam hodinu, vedle sebe, s rukou na pase a koleni, každé dotek bylo téměř dotykem a zároveň ne. Hra na přetahovanou, která dráždila a zároveň udržovala hranici. Pak Martin zapnul světla. Vracíme se, Anna přikývla, znovu si upravila vlasy, cítila teplo, i když se jí nikdo nedotýkal. V autě bylo těsno a horko, drželi se za ruce. Když zastavili u jejího domu, nevěděla, jestli chce vystoupit. Martin se sklonil a místo polibku zašeptal, chci, aby ses chtěla ty první, vyšla téměř bez pocitu pod nohama. Ráno se probudila s lehkou únavou, ne z práce, ale z napětí, které se nikdy nevyplavilo. Mezi nimi byla nemožná vzdálenost příliš blízko na pouhou přátelství, příliš daleko na vztah. A v tom bylo celé vzrušení. V čekání, v zadržování, v hře. Pak přišla zpráva, chceš jet na festival do Lipnice. Bude tam ohňostroj a táborák. Mám stan. Romantický výlet s komáry a ohněm. S komáry? Ne. S ohněm? Jo. A s překročením hranic? Možná. Usmála se, věděl přesně, jak to podat. Za 2 hodiny jeli do Lipnice. Anna měla černý sportovní overall s odhalenými zády, krátkou džínovou bundu a lehké tenisky. Vlasy měla v drdolu, ale pár pramenů jí vítr rozfoukával. V batohu byla zmuchlané tričko, kraťasy a noční prádlo víc pro jistotu než potřebu. Festival byl plný života, lidé s kytarami, stany, smích a vůně grilu s vůní řeky. Postavili stan pod vrbou, vedle přivázané loďky. Martin přinesl 2 hrnky teplého medového svařáku, sedl vedle ní,
a sledovali hvězdy odrážející se na hladině. Sundal bundu a zůstal v tričku. Jeho ruka se náhodou dotkla jejího stehna náhoda. Spíš ne. Dívali se na film, ale ona si nepamatovala děj. Myslela jen na jeho dech a jak obkresloval prsty její nohu, aniž by to bylo nevhodné. Na plátně se líbali ve tmě, ale mezi nimi zuřila jiná bouře. Ano, zašeptal, cítíš to, otočila se k němu, jejich tváře byly ve stínu, těsně u sebe. Co, napětí? Něco, co nás drží zpátky od nevyhnutelného. Možná se jen bojíme ztratit to, co máme, řekla a položila dlaň na jeho hruď. Ondulovalo se jí srdce stejně rychle jako jemu. Nepolíbil ji, ale naklonil se k jejímu krku, vdechl její vůni a zůstal tam lehce, jako by ji vyzýval. Byla to výzva, věděl, jak ji dostat do varu, aniž by překročil hranice. Jejich fetiš být téměř spolu. Zavřela oči, trochu se sklonila, nechala to téměř stát se skutečností. Jeho ruka sklouzla po stehně přes látku overalu, prsty pomalu kreslily vzor, který si pak chtěl přečíst znovu. Žádná slova, jen dech, doteky a film, co už byl jen kulisou. Když film skončil, pomalu se odtáhl, jako by nechtěl. Zapnul světla. Vracíme se. Přikývla a upravila si vlasy, v ústech měla pocit tepla, i když se jí nikdo nedotkl. V autě bylo horko a těsno. Drželi se za ruce. U jejího domu se zastavil. Nevěděla, jestli chce vystoupit. Naklonil se a místo polibku zašeptal, chci, aby ses chtěla ty první. Vyšla téměř bez pocitu pod nohama. Ráno se probudila s lehkou bolestí těla, ne z únavy, ale z napětí, co nikdy nevyprchalo. Mezi ní a Martinem bylo něco nemožného, příliš blízko na přátelství, příliš daleko na vztah. V tom byla ta pravá vášeň, v čekání, zadržování a hře. Pak přišla zpráva. Chceš jet do Lokte? Bude tam festival u řeky. Mám stan. Tečka. Romantický výlet s komáry a ohněm. S komáry? Ne. S ohněm? Jo. A s překročením hranic? Možná. Tečka. Usmála se. On přesně věděl, jak to podat. Ale pak přišla rána zpráva, která všechno změnila. Martin musí odjet. Rozhodl se vrátit do minulosti, protože má dceru, o které nevěděl. Nemůže být s Anou, dokud svůj dluh nevyřeší. Anna zůstala stát sama v prachu, cítící jeho vůni na sobě. On zmizel. Až jednou večer u umývárny aut uviděla růžovou přilbu. Jenže když vyjeli z křižovatky na zelenou, černé auto jim najelo do cesty. Náraz byl ohlušující. Svět zmizel. Poslední, co slyšela, byl jeho křik, ano. Teď zůstává jen ticho a otázka, kdo stál za tím černým autem. A co bude dál? Anna otevřela oči do šera nemocničního pokoje. Vzduch byl chladný, ale v jejich žilách hořelo něco mnohem intenzivnějšího než bolest spádu. Růžová přilba ležela opodál, poskvrněná špínou a červenou stříkancí, jako by byla svědkem té hrůzy. Její tělo bylo unavené, ale mysl se jí neklidně točila kolem jediného jména Martin. Na posteli vedle ní seděla starší žena v bílém plášti, sestra z místní nemocnice v Nové Vsi, kam ji přivezli po nehodě. Máte štěstí, slečno, řekla s mírným úsměvem, že jste přežila. Auto bylo opravdu rychlé, Anna se pokusila zvednout, ale bolest jí stačila během vteřiny připomenout, že ještě není čas na hrdinství. Když se její pohled znovu upřel na růžovou přilbu, něco v ní zaskřípalo pocit, že příběh ještě nekončí. Kdo mohl chtít Martina zničit? A proč právě teď? V nemocnici se začaly objevovat zvláštní návštěvy. Nejprve to byl muž v tmavém obleku, který se představil jen jako pan Novotný. Jeho oči byly prázdné, ale jeho slova měla váhu, Martina to ještě nevyšlo. Někdo mu stojí v cestě,
a není to náhoda. Anna pocítila, jak jí v hrudi zamrzá krev. Co tím myslíte? Zeptala se tiše. To brzy zjistíte, odpověděl a odešel, aniž by zanechal kontakt. Anna věděla, že nemůže zůstat pasivní. Vzpomněla na ten starý motocykl, co Martin slíbil opravit, a na tajemství, která spolu sdíleli mezi řevem motoru a šustěním listí u rybníka. Byla připravená zjistit pravdu, i kdyby ji to mělo zavést až na konec světa. Když se konečně vrátila domů do Třebíče, uvědomila si, že se něco změnilo. Místo přátelských pohledů byla všude cizí atmosféra. Dokonce i její oblíbený pneuzervis vypadal, jako by se z něj vytratila duše. Na stole našla záhadný dopis bez podpisu: nechoď sama do lesa. Vzpomínky jsou nebezpečné. Anna si sundala růžovou přilbu a položila ji na stůl. Cítila, jak jí srdce buší nejen vzrušením, ale i strachem. Ten příběh o téměř zakázané vášni, o hranicích a dotcích, se právě proměnil v něco mnohem temnějšího. Venku za oknem se stmívalo a mezi stíny stromů se myhnul černý vůz. Anna věděla, že není sama. A že teprve teď začíná ta pravá jízda, ne na motorce, ale v labirintu tajemství, kde každý krok může být osudový. Večer v Třebíči se pomalu měnil v noc, když Anna seděla u okna svého bytu a pozorovala prázdnou ulici pod sebou. Na stole před ní ležela růžová přilba, stále poskvrněná od té nehody, a vedle ní dopis s varováním, který jí nedal spát. Vzduch byl těžký, plný napětí a nevyslovených otázek. Náhle zazvonil mobil. Na displeji se objevil neznámý kontakt. Ahoj, ano, ozval se tiše známý hlas. Musíme si promluvit. Není to tak, jak to vypadá, bylo to Martinovo volání. Srdce jí poskočilo. Kde jsi? Vydechla. Nemůžu ti říct teď, ale zítra večer u starého mlýna na okraji města. Přijď sama, pak hovor skončil. Anna věděla, že to bude nebezpečné, ale zvědavost a touha po pravdě byly silnější než strach. Oblékla si černý kabát, pod něj lehký top s krajkou a na nohy těsné kožené kalhoty a vysoké boty na podpatku. Vlasy nechala rozpuštěné, aby je vítr mohl opět rozčepířit, a růžovou přilbu schovala do batohu. Cesta ke mlýnu byla lemována stromy, jejichž větve se ve tmě kroutily jako prsty tajemství. Když dorazila, mlýn byl opuštěný, jen vítr si pohrával s prázdnými okny a starými dveřmi. Z temnoty vystoupil Martin. Jeho tvář byla unavená, oči však zářily odhodláním. Musím ti všechno říct, začal, ale nejdřív musíš vědět, že někdo nás sleduje. Anna se otřásla, ale přistoupila blíž. Martin jí podal starý klíč a mapu. Tohle je klíč k pravdě. Musíme se vydat do zapomenutého lesa za městem. Tam najdeme odpovědi. V tu chvíli se za nimi ozval šramot. Stín mužské postavy se rychle přibližoval. Martin rychle vzal Annu za ruku a oba vběhli do tmy lesa. Srdce jim bušila tak hlasitě, že by je slyšeli i z vesnice. Je to začátek něčeho většího, zašeptal Martin, něčeho, co změní náš život navždy. Anna věděla, že už není cesty zpět. Tajemství, která skrývali, byla hlubší a nebezpečnější, než si kdy dokázala představit. A právě teď je čekala jízda, na kterou nezapomene. Za nimi v lese se myhla záře červených světel a vzdálený zvuk motorů. Někdo je pronásledoval. A to byl teprve začátek. Temná šeť lesa kolem Anny a Martina pohlcovala každý zvuk kromě rychlého dechu a šustění listí pod nohama. Starý klíč svíral Martin pevně v ruce, mapa byla přitisknutá k jeho hrudi, jako by v ní byla ukrytá sama budoucnost. Musíme najít ten starý bunkr, šeptal, tam je všechno, co potřebujeme vědět. Anna cítila, jak jí srdce buší nejen strachem, ale i vzrušením. Věděla, že s Martinem jsou teď spojení víc než kdy jindy v tomhle nebezpečném tanci na hraně. Jeho ruce byly pevné, když jí občas opatrně přejeli přes záda,
a i v té nejtemnější chvíli v ní probouzel zvláštní pocit bezpečí. Když dorazili k zarostlému vchodu do bunkru, Martin se zastavil a položil ruku na chladné železo. Tady začíná pravda, řekl a strčil klíč do zámku. Za skřípnutí dveří se rozléhalo temnotou, jako by je vítalo do světa, který měl zůstat zapomenutý. Uvnitř bylo chladno a vlhko, světlo z jejich baterky tančilo po stěnách pokrytých starými nápisy a zašlými fotografiemi. Na jednom stole ležela stará složka, zapečetěná voskem s iniciálami M.V. Anna ji opatrně otevřela. Martin, to jsou dokumenty o tvé rodině, zašeptala. Martin se naklonil, oči mu zaleskly. Tohle je víc, než jsem čekal. Moje minulost, moje tajemství i důvody, proč jsem musel zmizet. Zvenčí se ozvalo křupání větví. Někdo nás našel, varovala Anna. Rychle zavřeli složku a začali hledat únikový východ. V tom okamžiku se do místnosti rozlil slabý světelný paprsek, záblesk baterky a někdo zabušil na kovové dveře. Nemáme moc času, zašeptal Martin a chytil ji za ruku. Vyběhli úzkým tunelem ven, kde je čekalo překvapení černý vůz, stejný, jaký způsobil nehodu. Dveře se otevřely a z nich vystoupila žena v kožené bundě s ostrým pohledem. Tak jste konečně dorazili, řekla chladně. Myslela jsem, že vás už nikdy neuvidím, Anna pocítila, jak se jí po zádech přehnal mráz. Kdo jste, zeptala se. Žena se usmála a v jejím úsměvu byla nejen výzva, ale i hrozba. Jsem ta, která drží klíč k celé téhle hře. A vy teprve začínáte chápat, jak hluboko jste se dostali. Anna se podívala na Martina, jejich pohledy se střetly, věděli, že je čeká boj, který přesahuje vše, co dosud znali. A v ten moment jim do uší dolehlo dunění motorů. Přijela další hlídka. Teď už to není o nás, zašeptal Martin, ale o tom, co přežije. Anna sevřela jeho ruku pevněji a připravila se na to, co přijde. Tajemství, která skrývali, byla jen začátkem. A hra teprve začala. Anna cítila, jaký adrenalin proudí žilami, když se spolu s Martinem ocitli tváří v tvář tajemné ženě v kožené bundě. Její oči byly ostré jako břitva a úsměv ledový, přesně jako jejich přilby po nehodě, nečekaný a trochu nebezpečný. Jmenuju se Klára, představila se s nádechem výsměchu. A věřte mi, vaše malá hra je teprve začátek něčeho mnohem většího. Martin přitiskl Annu blíž k sobě, jeho ruka pevně svírala její pas. Anna měla na sobě černý overall, který jí obepínal křivky jako druhá kůže, doplněný o krátkou džínovou bundu a těžké kozačky s podpatkem, které při každém kroku dávaly jemný zvuk do ticha bunkru. Vlasy jí spadaly volně přes ramena a její oči zářily směsí strachu a odhodlání. V tom okamžiku byla nejen dívkou z vesnice, ale ženou, která se nebojí postavit neznámému. Klára se bez váhání otočila a ukázala na dveře vedoucí do hlubší části bunkru. Tam je to, co hledáte. Ale nečekejte, že vás tam někdo přivítá s otevřenou náručí. Anna s Martinem se vydali za ní. Cesta vedla úzkým, vlhkým tunelem, kde se jejich dech mísil s chladným vzduchem. Občas prosvitovalo světlo z malých otvorů ve stropu, a v těch chvílích mohl každý z nich spatřit stíny, které tančily na zdech jako duchové minulosti. Když dorazili do místnosti, uprostřed stál starý dřevěný stůl pokrytý mapami, fotografiemi a zažloutlými listy papíru. Anna přistoupila a vzala do rukou jeden z dokumentů, fotografie malé dívky, která vypadala jako Martinova dcera. Srdce jí poskočilo. Proč to všechno skrýváš, zeptala se ho tiše. Martin se zadíval na obrázek a pak na Annu. Protože jsem chtěl ochránit nás oba. Ale teď už nemůžu utíkat. Najednou se ozval tichý zvuk kroků, někdo je sledoval. Anna se otočila a zahlédla ve dveřích další postavu, muže v kožené bundě s výrazem, který připomínal lovce. Máte ještě jednu šanci odejít, varoval je chladně. Ale pokud zůstanete, hra začne opravdu.
Martin se otočil k Aně, jeho pohled byl plný odhodlání a něhy zároveň. Jsem připravený. A ty? Anna se usmála, lehce nakrčila obočí a zkusmo se dotkla jeho ruky. Jsem tady. A už neuteču. V ten moment se ozvalo zvonění mobilu. Anna se otočila a viděla na displeji nečekané číslo. Tohle není konec, zašeptala, ale začátek toho, co nás čeká. Jejich příběh se teprve rozjížděl a jízda měla být divoká. Tma bunkru se rozjasnila zábleskem telefonu, který vibroval v Anině kapse. S lehkým napětím zvedla pohled od obrazovky a zahlédla Martina, jehož oči sledovaly každý pohyb ve stínu kolem nich. Kdo to může být teď, zamumlala, když přijala hovor. Na druhé straně zazněl hlas, který jí poslal mráz po zádech. Anna, máte jen hodinu. Vše závisí na tom, co najdete v lese u rybníka. Když to selže, budou následky nevratné. Martin se neklidně podíval na Kláru, která se jen záhadně usmála, a řekla, už není cesty zpět. Musíte jednat rychle, Anna si povzdechla a pevně sevřela ruku Martina. Pojďme na to, rozhodla, čas běží. Venku už se stmívalo, a když vyšli z bunkru, vítr jim čechral vlasy a přinášel vůni mokré země a jehličí. Martin nasedl na svůj motocykl. Růžová přilba byla připravena, symbol jejich neobvyklého spojení. Anna si nasadila svou bundu, která zvýrazňovala její štíhlou postavu a ladné křivky, a obula si boty, které jí dodávaly jistotu v každém kroku. Cesta k rybníku byla lemována starými stromy, jejich větve se proplétaly jako spletité tajemství, které je čekalo odhalit. Když dorazili na místo, bylo ticho až děsivé. Na břehu rybníka ležela schránka, přes kterou byl přeházený provaz a zámek s tajemným znakem. Tohle musí být ono, řekl Martin a začal hledat klíč, který mu Klára předala v bunkru. Anna se rozhlédla kolem, když v tom zahlédla pohyb mezi stromy. Někdo nás sleduje, vydechla. Martin ji rychle přitiskl k sobě a přikryl jí rukou. Neboj se, nic ti neudělám, zašeptal. Společně otevřeli schránku a našli uvnitř staré fotografie, deník a malý balíček. Tohle je začátek odpovědí, řekla Anna a otevřela deník. Slova na stránkách vyprávěla příběh o zapomenutých rodinných vazbách, o tajemstvích, která Martin nosil v sobě, a o nebezpečí, které je teď pronásledovalo. Najednou se ozvalo praskání větví, ozvalo se kroky, tentokrát rychlé a blížící se. Anna s Martinem se otočili a uviděli postavu v černém, která se k ním blížila s nečitelným výrazem. Tohle není jen o nás, zašeptal Martin, je to o všem, co jsme kdy chtěli skrýt. Anna sevřela jeho ruku pevněji, připravená čelit temnotě, která se blížila. A v tu chvíli jim do uší zazněl vzdálený rev motoru, nový hráč vstoupil do hry. Jejich jízda teprve začínala. Noc byla hustá jako smola, když Anna a Martin stáli u břehu rybníka, obklopeni šuměním stromů a stíny, které se plazily mezi větvemi jako neviditelní diváci jejich osudu. Deník v Aniných rukou byl těžký nejen papírem, ale i tajemstvím, která skrýval. Její černý overall a krátká džínová bunda teď vypadaly jako zbroj proti neznámému, zatímco těžké boty pevně držely na mokré hlíně. Musíme zjistit, kdo za tím vším stojí, zašeptala, oči jí skřily odhodláním. Martin přikývl, jeho růžová přilba ležela vedle nich, jako tichý svědek jejich příběhu. A taky proč? Z lesa se ozvalo šustění krok, pak další. Anna rychle schovala deník do batohu a připravila se na střet. Z temnoty vystoupil muž v kožené bundě, tvář skrytá v polostínu, ale s očima, které vypalovaly ledový oheň. Tak jste naživu, řekl chraplavým hlasem. Ale nenadlouho. Martin se postavil mezi Annu a muže. Proč nás pronásleduješ? Co chceš? Muž se usmál, ten úsměv byl jako smrtící past. Pravda je drahá, ale vy jste zaplatili moc vysokou cenu. A teď je čas, aby padla opona.
Anna cítila, jak jí po zádech přejel studený pot. Co tím myslíš, zeptala se. Muž však neodpověděl. Místo toho vytáhl z kapes nůž a přiblížil se. V tu chvíli z tmy zazněl řev motoru. Nový motocykl projel mezi stromy, světla osvětlila scénu a muž se na okamžik zastavil. Z helmy vystoupil další jezdec žena, která se k Aně a Martinovi přiblížila s rozhodným výrazem. Jsem Petra, představila se, a jsem tu, abych vám pomohla. Tenhle muž není váš nepřítel, ale varování. Máme společného protivníka. Anna se zadívala na Petru, její oči byly jako dvě hluboké studny plné tajemství. Co tím myslíš? Petra se otočila a ukázala směrem k lesu. Tam začíná skutečná hra. A kdo ji vyhraje, určí budoucnost nás všech. Martin vzal Anu za ruku. Vydáme se tam. Spolu. Všechny 3 ženy nasadily přilby, motorky zapereštily světly v temnotě a rozjeli se směrem k neznámému osudu. Vítr jim čechral vlasy, noc je obklopovala jako neviditelný spojenec i nepřítel zároveň. A za nimi, v hlubinách lesa, někdo pozoroval a plánoval další tah. Tajemství, která se zdála být ukryta, byla teprve začátkem. Jízda pokračuje. Vítr zpíval mezi stromy, zatímco Anna, Martin a Petra svištěli po lesní cestě na svých motocyklech. Jejich světla prořezávala temnotu jako ostré nože, a každý náraz motoru byl jako tep srdce, které jim teď bylo naplno. Anna cítila, jak jí kůže na rukou brní pod koženými rukavicemi, a zároveň v ní rostlo neodolatelné vzrušení z neznámého dobrodružství, jež je čekalo. Petra, oblečená v černé bundě s jemným leskem, která zvýrazňovala její štíhlou postavu, měla vlasy sepnuté do drdolu a v očích jiskru, která dávala najevo, že tohle není její první jízda do nebezpečí. Musíme dorazit k bývalému vojenskému bunkru u Nových Hradů, zavolala přes hluk motorů. Tam je úkryt, kde najdeme odpovědi na všechny otázky. Martin se za ní otočil, jeho růžová přilba se leskla ve světle měsíce. A co ten muž, co nás pronásledoval? Petra jen pokrčila rameny. To byla jen ochutnávka. Skutečné nebezpečí teprve přijde. Anna se usmála, i když jí v žaludku tančil motýl strachu a očekávání. Takže to bude jízda, která nám nedá dýchat, poznamenala a přidala plyn. Když dorazili k bunkru, staré železné dveře skřípěly, když je Petra otevřela. Uvnitř bylo chladno a vlhko, ale vzduch byl prostoupený historií a tajemstvím. Na stole ležely mapy, fotografie a dokumenty, které slibovaly odhalit skryté spojení mezi Martinovou rodinou a temnými silami, které se je snažily rozdělit. Podívejte se na tohle, řekla Petra a ukázala na fotografii muže v uniformě, jehož oči zářily podivnou intenzitou. Tohle je klíč k tomu, proč jsme tady. Anna přistoupila blíž, její prsty se lehce dotkly fotografie. Ale co teď? Martin se otočil k ním s vážným výrazem. Teď musíme zjistit, kdo tahá za nitky. A zastavit ho dřív, než bude pozdě. V tu chvíli se zvenčí ozval zvuk motorů, další skupina přijížděla. Petra se rychle otočila k oknu a zašeptala, není čas váhat. Jdeme na to. Anna cítila, jak jí srdce buší jako buben. Věděla, že tahle noc změní všechno. Ať už je čeká cokoliv, byla připravená jet až na samý okraj. Jejich jízda teprve začínala a ona už necítila strach, jen divokou touhu po pravdě a svobodě. Lesní cesta se vlnila pod koly motorek jako had, zatímco Anna, Martin a Petra uháněli vstříc neznámému osudu. Vzduch byl těžký, prosycený vůní mokré trávy a dálky, která slibovala odpovědi i nebezpečí. Anna cítila, jak ji kožená bunda těsně obepíná, a její boty s pevnou podrážkou jistě stály na pedálech, připravené na každé náhlé zabrzdění či prudký obrat. Je tohle vůbec legální, zasmála se tiše, když Petra prudce zatočila mezi stromy, které se myhotaly ve světle reflektorů.
Martin se usmál, když jedeš na hraně, zákony se trochu přepisují. Petra se otočila a mrkla na ně, tak to máte pravdu. Ale teď zapomeňte na pravidla. Náš cíl je jasný. Cesta je zavedla k opuštěné vojenské základně, kde se pod rozbitými betonovými deskami skrývaly tajemství, která mohla změnit nejen jejich životy, ale i osud celé země. Anna zvedla ruce a sundala si přilbu, její rozcuchané vlasy kolem tváře dodávaly scéně nádech neskrotné divoženky, která se nevzdává. Tady to všechno začalo, prohlásila Petra a ukázala na starý archív plný zažloutlých dokumentů a fotografií. Anna prohrabovala papíry, když náhle narazila na fotografii muže, který jí připomněl někoho blízkého Martinova otce. Tohle je klíč, řekl Martin tiše. Musíme zjistit, kdo chce, aby naše minulost zůstala zapomenutá. Zvenčí se ozvalo vzdálené houkání. Čas běží, upozornila Petra a všichni tři se připravili na střet, který měl rozhodnout o jejich budoucnosti. Anna pocítila, jak jí srdce buší nejen strachem, ale i vzrušením. Jsem připravená, zašeptala a společně vyrazili vstříc neznámému tam, kde pravda čeká na odhalení. Mračna nad Novými Hrady se stahovala těsněji, když Anna, Martin a Petra vystoupili z temného archívu vojenské základny. Jejich obličeje byly osvětlovány jen slabým světlem pouličních lamp, které vrhaly dlouhé stíny přes rozbité asfaltové plochy. Anna si stáhla koženou bundu, odhalující její štíhlá ramena a krk, kde na zlatém řetízku jemně zářil malý přívěsek talisman, který jí před lety darovala babička. Tenhle detail jí spojoval s minulostí víc, než si připouštěla. Nemůžeme tu jen tak stát, řekla Petra tiše, musíme jít dál, nebo nás to všechno pohltí. Martin přikývl a vedl je k opuštěné garáži, kde na ně čekal starý, ale spolehlivý motocykl. Tohle je naše poslední šance, řekl a přidal na důrazu. Musíme se dostat do města dřív, než nás někdo najde. Anna se posadila vzadu, pevně sevřela jeho pas a cítila, jak se pod ní napíná motor, připravený k výbuchu síly. Když motor zavrčel a oni vyrazili do noci, vítr jí rozčepířil vlasy a do uší jí zazněl hukot svobody i nebezpečí. Vždycky jsem měla ráda rychlost, zašeptala mu do ucha s lehkým úsměvem, ale teď mám pocit, že jedeme na hraně života a smrti. Martin se na ně otočil a jeho oči plné vášní a strachu jí dali vědět, že to není jen metafora. Pak pojď se mnou, ano. Nechci jet sám. Cesta k městu byla plná nečekaných zatáček a výmolů, ale také momentů, kdy se zdálo, že čas na chvíli zastavil. Když konečně dorazili na okraj Nových Hradů, vzduch se naplnil vůní deště a spáleného benzínu. Teď už nás sledují, varovala Petra, ale my máme něco, co oni nemají pravdu. Anna se otočila a podívala se na Martina. Jeho ruka se lehce dotkla jejího stehna přes tenkou látku kalhot. V tu chvíli věděla, že bez ohledu na to, co přijde, už to nebude jen o přežití. Bude to o nich, o lásce, o odvaze, o všech hranicích, které jsou ochotni překročit. A právě když se zdálo, že nebezpečí je všude kolem, ozvalo se za nimi dunění motorů. Černé stroje se blížily rychlostí blesku. Boj začínal.